Takže čau lidi, vítám z dnešního videa. V dnešním videu tady vidíte, že nejsem v německým, jsem opět v českým. A tady se mnou DJ Star. Jo, takže v dnešním videu si ukážeme náš bunkr, tak jdeme nahoru. Tak ještě než ukážu tady to všechno v tom bunkru, tak samozřejmě tady za kamerou Kamaja, který jste viděli na začátku, vám představí vaše zbraně. Tady dělá kraviny, tak jo. Takže čau, tady DJ Star. Jak vám chci představit snipu, je to vzor SR02, pružina základovka 120, takže jak můžete vidět manuál, tady pojistka, když dáte dolů tady středy. Míří se mi líbí bez toho, no a tady máme k tomu optiku. Já ji našroubuju, protože mi to vždycky dlouho trvá, protože mi tady chybí dvě patičky. Každý bude našroubovaný tak takhle to můžete vidět s optikou. Optika je updateovaná, protože mně se nelíbilo, jak to má takový křížek, tak jsem to viděl jako mé myslivci, takhle. No a ještě k tomu mám nožičky, originál. Nožičky jsou super, protože jsou opružený a dají se kdykoliv stvrdit, třeba teď to tak utáhnu a můžete vidět, prostě se s nima nehnete. Ten vezmete a cvaknete a máte je tam. Nožičky jsou štavovatelný dopředu i dozadu, nestěžuju si na ní, ale už si mám říct jednu věc. Výrobce těch kuliček, žádná 20 gramů, Shot One. No tak jak jsem říkal, teď výrobce se dejte pozor, protože jak můžete vidět, nevím, jestli to bude vidět, ty kuličky jsou barevný. Jo, a prostě jsou asi šišatý, protože do AK-47 mi to nebralo. Tak nevím. Jinak máme tady originál, prostě uniformu VZ95 plus čepici, jako zimní i letní, prostě přes všechno. Kurva. Máme tady kuklu, muži na banky. A na helmu máme tady kryt, povlak. Tak teď vám ukážeme zbraň zblízka. Takže ještě jsem zapomněl, že páš bere takhle prostě, jak chcete, prostě podle vás. A máme tady ještě šutorů, ještě za Československá, v dobrým stavu. Tak teď samotný bunkr, tak jdeme na to. Ještě vám musím představit zapalovač Jägermeister, teda Jack Daniels. To nenahrává. Já ten libovej. Něco se bral? Dostal od kámoše. Tak to je libový jak svině. Tady, pokud jste si nevšimli, tak tady ocelí lano, i tam, jak jsem ukazoval. A je to lanovka, takže kdybyste si nevšimli.
tohle by mělo být pro dnešek všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Jenom hodně budou videa s tady tím retardem. Tak jo, tak tohle bylo dnešní video. Příště asi, jsem to říkal sice v prvním dílu, ale asi budeme někam něco postavit, nebo ještě uvidíme. Možná bude už nějaká hra, představím nějaký tu novou zbraň, tu M4S, nebo co to je teď, nevím. Tak zatím čus, čau.